Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Milé pane, já vás zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Zrovna teď jsem si řekl, že je velmi zvláštní, že je půl hodiny po půlnoci a mý sousedi ještě něco oslavují a říkal jsem si, to je zvláštní, čtvrtek, zítra žádný státní svátek, kdo ví, co oslavují, a říkal jsem si, celou dobu to tady tak jako pozoru, ale u vás mi to chodí říct, jako abyste se nerozčilovali, až bude někdo oslavovat. Tak jenom tak, že jinak to tady celou dobu pozoru, mě to nevadí, já jsem s tím jako v klidu. Jenom mě to tak jako zaujalo, že čtvrtek, když ještě v pátek se jde do práce, no třeba mají dovolenou, že jo. Jsme se chvilku podrbali, ale je to součástí vašeho poselství. Prostě nechte, si druhý dělají oslavu jednou za uherský rok, vám se taky nic nestane. Třeba, že se špatně vyspíte, vám pomůže, protože vaše ego nebude tak připravený do boje druhý den. No. Tak co vaše brána do tmy? No. Vy byste jej byli schopni úplně minout, jak tak koukám. A ještě byste byli schopni dělat je, co to je? To vůbec nevím, papalala. Ale oni si vás trošičku srovnají do latě z hůry. Tady se řeší, pane, něco ohledně bydlení. Můžete řešit dočasné bydlení, můžete řešit věci kolem svého bydlení. A samotné ty věci kolem bydlení jsou už dost jako komplikovanými, přijde. Hodně tady v té otázce hraje roli to, co vy a partner děláte. Ukazuje se také na muže v sukních, což může představovat ženu v mužské energii, protože máme tady i ty dlouhé fialové vlasy. Může to představovat vůči císařovně a císaři dceru, která je jako jistá v kramflecích. Tak mi to chodí. Pak je hodně zajímavé toto, kdy ten meč proniká do esa kalichů. To je doslova a do písmene sexuální. A ta císařovna, ten císař vlastně, když se na něj podíváte, tak zvrací, on to není asi dobře vidět úplně v tomhle světle, ale zvrací takovou fialovou barvu, protože mluví. Ten mák má fialové vlasy. To je jako kdybyste vzali to, co tady on říká, a dali to takhle na tu císařovnu a tím vznikla tahle energie spojení. Člověk by si řekl, proč je ta císařovna s tímhle císařem, který tak jako povídá a kde nic tu nic, ale asi jim to sexuálně klape. A pak ještě, když se odskočím k tomu domu, skáču hop, jak ten koník skákací,
Jak on se jmenoval? Včel se máje, ten koník. No to je jedno, prostě tam byl takový ten koník. Nevím, proč tady ten koník, u něj jsem se zasek. Koník, koník. Možná, že se má někdo koupit koníka. Nebo se jet projet na koni. Nevím. Je tady něco jako ve spojitosti, no ještě slovo neomalenost, jo. A slovo neomalenost mi tady chodí ve spojitosti s tím bydlením. Něco je tu jako neomaleného. Buď jste neomalení, nebo se chováte neomaleně a vůbec... A teď jo, už mi to chodí. To je ta oslava. To je ta oslava nahoře a vy dole chcete spát, takže to bude zřejmě poselství pro ty, kteří bydlí v paneláku, asi tak jako já. Nebo vás může rušit milování od zhora, jo, od svých sousedů. Brána do tmy. Brána do tmy. A vy tady kolem toho jako jedete, kolem té brány, říkáte si, co to je, papalala, jako nechcete to vzít vůbec na zřetel. A jste zabraní jako do financí, do vydělávání peněz. Co je ta brána do tmy teda ve vašem případě? No, u té věže jediné, co mi chodí, je, že vlastně ten pan Rohlíček nemá šanci se zachránit. Jo. To už jsem kolikrát u té věže říkal. On stojí na vršku, nemůže vyklouznout z věže, protože má zamřížovaný okna. Když skočí, zabije se. Když se inspiruje ptáky a se staví si nahoře po letuch, tak skočí, ale dolítne na obzor, kde si myslí, že zapadá slunce, ale vlastně hoří les. A vlastně není tam pro něj moc naděje. A nevím proč. Teď mám dojem, jak ten kalich je spojený, obklopený. On je vlastně obklopený čtyřma falickýma symbolama, jako mák drží hůl v ruce. Meč proniká do kalichu. A vedle máme věž, což je taky vlastně falický symbol. Žena a tři muži. A máme tady čtyřku mečů. To by odkazovalo třeba k hromadnému sexu, jo? Nebo k hromadnému potěšení, když to nebudu vztahovat k sexu. Nebo jo, může to být ta hromadná zábava. Brána do tmy v případě pan může být, že budou někoho zostuzovat. Že si dovolíte někoho osočit z toho, že je takový, jaký je. To je promiskuitní coura, tamhle měla na návštěvě čtyři chlapy prostě. To je ta brána do tmy. A vy kolem ní projíždíte a vy ji nevidíte. Nevidíte, že se od ní vlastně odvracíte. Že ten stín, na který ukazujete, je vašim očím tak neviditelný, že mě to až zaráží. Jako mě to tady až zaráží. Že to skoro vypadá, že se soustředíte jenom na práci. No, já jsem říkal na začátku, že nebudu tu bránu do tmy jako nějak tady lovit, když ji tu neuvidím. Vy ji tady prostě míjíte, tečka. A je tady nějaké konstatování, nějaké soužití s ostatními lidmi, tolerovat zábavu, tolerovat potěšení druhých lidí, neodsuzovat druhé lidi,
dát si do pořádku svůj vlastní vztah se svým partnerem, po případě i s dcerou, dát si do pořádku svoje finanční záležitosti, dát si do pořádku svoje bydlení, nemovitosti. Takže vlastně jako dejte si do pořádku svůj prostor k životu a nemoralizujte druhé lidi za to, že se baví, zatímco vy těžce jako makáte, pracujete a dáváte ty hodnoty tomu světu. Ještě mi pod tohle s tou kartu třeba chodí okřikování lidí z okna na ulici. Nemůžete být ticho, teď je půlnoc. Jako, něco jako, že si to máte pro tentokrát odpustit. Že to jenom poukazuje na nějakou suchopárnost vašeho života, kde jste zasvětili jako život práci, namísto aby práce byla zasvěcena životu. No. Tak. No. Nevím, co bych vám k tomu víc pověděl, ani ku podivu mě to humorný nepřijde. Jo, člověk nikdy neví s Rajneeshem, jestli se pobaví, anebo jestli bude koulet očima. Tak, já už to nechám a jdu od toho, jo? Krásný prosinec přeju. Pa, pa.